Já myslím, že jsi dělal docela velký krok tenhle semestr. Když jsi přišel, já jsem hned věděl, že budeš dělat něco úžasného. A nebyl jsem zklamaný. No samozřejmě nějaké věci, co jsi dělal, úplně nebyly tak špičkový. Hlavně nenávidím tam tu krajinu. To jsem asi si měl nějaký špatný den. Ale jinak jsem z toho hodně spokojený. A myslím, že jsi vzal k tomu osobný přístup. A já bych chtěl vědět, co budeš dělat dál. Ale když se koukám na tu poslední kresbu, co jsi dělal, je jasný, že seš malíř a měl bys to studovat. A já nevím, co máš vymyšlený, ale je to tak. Listen, buddy, you have it all black as your shoes. Do it, take it down and do it again, better and happier. I would, what is it, I would always think, what is it all about? What is art about these days? You're really putting yourself in a line. And I would maybe always ask myself, why? If I was in your place, Victor, I would, I would fuck it all, leave it. You need 50 or 60 good pieces, really, so like proper pieces. That's all you need. That's about it, and you should really think of that. Já nejsem úplně jistý, že jste všichni jako pochopíte, že máte strašnou štěstí, že můžete vůbec tady studovat na tomhle škole. Hodně lidí nemají ten možnost. A já bych chtěl vidět nějaký prostě víc vize. Já bych chtěl, abyste byli specifičtější. To má být specifický. Vaše práce nemá to vize. A musíte to cítit hluboký. Mr. Vanashik, you know what? You should really focus on your work. That's all you need to do. Don't be, you can have fun, but when you late in the morning and that somebody, those apologizes that somebody had to go to the bathroom in the morning. I don't care. I don't give a shit. You should be here at 8 o'clock in the morning sharp. And that's all I want to. I want you to be focused on your work, and I believe that you can make some really good work, really good pieces of art when you're focused. So don't hesitate and work. Yeah. A proč si tohle zrovna dělat takhle? No. Já nevím. Nějaké věci tady jako jsem, jako když je vidím, mám pocit, že ty bys neměl to dělat vůbec, jako jestli máš z toho radost. Jako ty jsi pro mě pracoval, že jo, docela dlouho, jako ty 3 měsíce a já jsem furt teďka vidím tvoje práce poprvé a nejsem z toho moc nadšený. Třeba tady tu kresbu, tady má co to je nějaký modrý tvár a vypadá jako má to nějaký význam a jsem jako, to aspoň tady vidím, že něco by mělo být, ale ty ostatní jsou jenom nějaký vrstvy barvy a tak a ty si dělal hodně, ale nic si nenašel, nepřijde. Tak měl bys o tom uvažovat, jestli chceš v tom jako živit, jako ty. To je na tebe. Tak já jdu, jo?
Victor, the cross-country skier. You know, I don't think the audience or the potential receiver have to necessarily share the same intellectual intentions with the artist. They all come from all different perspectives and different types of the background. And I guess you should. There's not just the visual side of your, for example, in your paintings. It's not just traces of the brush or just the visual side of the painting. It's also the other one, the intellectual one. And I guess you should think more about those, because they seem to be pretty poor on like this side of your work. And I'd like to see more what you think of those, the Mexican walls. It's not just to take them out of some background. You also have to think that here we have different background, and you can't really bring, as Jurka said, you can't bring, he's right, you can't bring all the different facts, all the different aspects which were around over there. You have, you can't bring the smell, you can't bring all the sounds. It's hard to think of the authenticity in making the art piece. And yeah, I feel you should focus on that one. That's about it. Teď svítí červené. No, tak jak to jde? No, jaký to byl v Itálii? Dobrý? No. Tak to tady jako hodně připravil, máš tady hodně plátno teda jako. Máš jako kolik, 10 a co? No a to je co tam jo, to je ten lepidlo, že no, ale už na to makáš jako týden a půl, ne? Proč nemaluješ jako hned, jako já chci malovat, jako já nemám čas na to jenom připravovat, tak já jsem trošku zklamený, že jako to tě tak dlouho trvá, než začneš, jako. Já opravdu myslím, že ty si neměl jet na stáž do Itálie, protože ty ostatní, kteří tady zůstali, dělají docela velký jako skoky v těch práci, jako co si tam dělal vlastně? No já vím, no. Asi chlastal, tak já vím. No tak já přijdu za pár týdnů, abych věděl, jako co děláš, protože zatím nic nemáš. Ahoj. You know, part of me thinks you should work with the clear space more. I would maybe put you have the logo here. I'll put it next to the typeface and make a typeface smaller maybe. So it would look more separate from the background. You know, I'm not a big fan of pink, obviously. But I think you can work with it. You're in a good way. Well, we'll see the next week when you bring all the sketches. But make the logo, definitely make the logo smaller.
so it would have what the surrounding of it would be clear enough to get the information. And yeah. I'm curious what you bring the next week. Ahoj. Tak co, kamaráde? No. Zase naliješ, no, to je dobrý. Ty seš tady asi skoro jediný, který maluje, no. No, ale jako Francie, no. Hele, musím ti říct, že v rámci toho ateliéru, víš, děláš docela jako hodně, jo, ale tak zase neděláš tolik, no, jako třeba na tyhle obrazy, tady na ten obraz si pracoval asi jako loni, že jo, a teďka ještě na to pracuje znova. V toho, jako v tu dobu měl bys udělat, jako proč neděláš třeba jako 60 obrazů? Já nevím, když člověk je tak starý jako ty, jako v takovém věku, já myslím, že je důležitý opravdu o tom přemýšlet, jak bys měl co lidi o tebe myslí a co myslíš o sebe, jo? Tak já myslím, že měl bys makat i víc. Vím, že nemáš moc čas, ale no, jako měl bych z toho radost, kdyby se opravdu do toho jako šel a není tak důležitý, že musíš jako pracovat furt s tím jako pamětama a tak. Já myslím, že měl bys malovat s větším štětcem. No, jako, a ne jako fyzicky ten štětec, víš, ale jako všeobecně. Měl bys něco prostě, musíš to jako explodovat. Tak se uvidíme. Tak čau. I think we all more and more bored-minded with the time passing, and I guess we should get back to the objective and critical judgments at the beginning. Victor, yeah, make it more radical. I get strict in a way. Just put what you need to have in the paintings, and that's all. Yeah, don't worry too much about it. Yeah, too tired today.